Philips One Blade. Oholí jakkoliv husté vousy. Rychle a snadno. One Blade nepořeže ani nepodráždí. Postará se o všechno. Oholí i tělo. Jeden nástroj, nula starostí. Philips One Blade. S optickým internetem od O2 máte silnou Wi-Fi v celém domě. Připojte se k nejoblíbenějšímu optickému internetu v Česku. Ověřte si na O2.cz, že ho můžete mít i vy. O2, více ze života. Mami. Miláčku? Oba najednou? To bych se potřebovala rozdvojit. A nebo potřebuji sílu 2 účinných látek v léku Stoptusin. Stoptusin. Silou 2 účinných látek tlumí suchý, dráždivý, těžko utišitelný kašel. Stoptusin na kašel se silou 2 účinných látek. Proč si rezervovat místo na vlastním gauči? Možná proto, že mám večer parádní plány na doma. Super, můžeme začít. Akorát včas na parádní drama u sousedů. Ať už máte jakýkoliv plán, udělejte z něj ten nejlepší. Foodora, protože chci. Když jí chcete říct, že vaše srdce je jí vždy na blízku. Raffaello. Mandle ukrytá v jemném krému zahalená do kokosu. Nechte se unést sladkými okamžiky. Raffaello. Více než 1000 slov. Kupte si nyní letní dovolenou za nízké ceny a se zálohou pouze 5%. To je nákup, který se vyplatí. TUI, cestovní kancelář. Chlapi, do 5. Počkám tam na vás. To je doprava. A můžete ji vyzkoušet. Ale my máme vypráno. Vedle že by. Co tady děláte? Testujem. To mi tady budete schnout až do rána? A i sušičku. Spotřebiče vyneseme, zapojíme a ty staré odvezeme. Datard, opravdový elektrospecialista. Když má vaše miminko horečku a nemůže spát, nespíte ani vy. Když si dopřejete společný odpočinek, je jen na vás. My zajistíme rychlou a dlouhotrvající úlevu od horečky. Nurofen, nechte horečku a bolest na nás. Philips Latte Go pro kávu z čerstvě namletých zrn s nadýchanou mléčnou pěnou. Objevte všechny lahodné kávové speciality s nejrychlejším čištěním systému na mléko. Philips Latte Go. Geniální, tichý a s nadýchanou mléčnou pěnou k tomu. Možná už je i vaše ulice optická. Náš nejsilnější optický internet T-Fiber s rychlostí 2000 megabitů za sekundu šíříme do všech ulic napříč Českem. T-Mobile. Clothes. I'm a big fine car now. Oh yes I do. I miss the big stuff. Just like you say I am. Mr. Big Stuff. Dacia Bigster se zvýhodněním až 80 000 korun. Přijďte na Dacia Big Days do konce února. Persil. Když dobré skutky zanechají odolné skvrny, důvěřujte Persil Discs. Účinné odstranění skvrn a hygienicky čistá pračka. Persil Deep Clean, záruka dokonalé čistoty. Vychovávejte mimo dosah dětí. Dokonalá čistota, to je Persil. Ahoj, já jsem Rixo. Také si nepamatujete, kdy vám u auta končí technická, pojištění a další věci? Naštěstí to všechno můžete mít v aplikaci Rixo, kdy končí STK, dálniční známka, zelená karta a taky tam můžete mít všechny své pojistky. Chytrý, co? V pořádku, můžete jet. A tak vás žádná silniční kontrola nepřekvapí. Díky, naschle. Rixo.cz, nejrychlejší cesta k nejlepšímu autopojištění. Kdybych jenom dostal šanci, já bych jim ukázal, co dovede srdečanský hermelín v troubě. A co teprve na pánvi, neprasknu ani když mi pořádně zatopíte. Kůrku mám totiž pevnou jako žádný jiný. Srdečanský hermelín. Objevte jeho potenciál. Byla jsem na screeningu. Ukázala jsem rakovině záda. Záda! Ze screeningu nemusíš mít obavy. Včasné odhalení navíc výrazně zvyšuje šanci na úplné uzdravení. Pojď taky na screening.
a ukaž rakovině záda. Buongiorno, Brede. Vyber si z více než 50 druhů nápojů. OK. Spoj prsty k sobě a řekni perfetto. Perfetto? Perfetto. DeLonghi. Není to jen perfektní, je to perfetto. Problémy s šedými vlasy? Ty už nemám. Nový Alpecin Grey Attack. Používá se jednoduše jako šampon. S každým umytím tmavší a silnější vlasy. A kdy to začneš řešit ty? Nový Alpecin Grey Attack. Doping pro vaše vlasy. Kdo hledá, najde dovolenou. Kdo hledá, najde tisíce výhodných pobytů na sněhu i u moře. Na Slevomatu. Čtyřikrát víc. Čtyřikrát víc. Čtyřikrát víc. Prostě 4x víc. Naked Attraction. Maraton. Trhala rekordy sledovanosti a vzbudila opravdu velkou pozornost. A teď můžeš být i ty její součástí. Nejúspěšnější seznamovací reality show přichází s druhou sérií. Wow. Prosím. Zahoď stud, zahoď filtry a ukaž své tělo v přirozené kráse. Akorát ho chytit. Zaujímavé. Přihlaš se už teď na nakedattraction.cz a začni rovnou tam, kde dobrý rande končí. Naked Attraction Česko a Slovensko. Druhá série.